Každý z nás už někdy slyšel historky o upírech, o temných bytostech a každý z nás někdy viděl nějaký ten horor. Co když se ale taková temnota dostane i do našeho života? Například do vztahu. Jak pak vlastně máme postupovat? Manželství s člověkem, který je přesvědčený, že je stvoření temnoty, může být základem pro zdánlivě neřešitelné problémy. Podobný problém mají i manželé, kteří se rozhodli celý svůj spor vyřešit u soudu. A ačkoliv se jejich problém zdá jednoznačný, záleží na tom, z jakého konce se na něj díváme. Dobrý den, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Michaely Slepičkové, Rozené Králové, proti odpůrci Viktoru Slepičkovi o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Ano, trvám na něm. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Michaela by pro život potřebovala jen to, aby její manžel dospěl a choval se jako chlap pro rodinu. To se ale neděje a Michaela je stále víc frustrovaná. Sama dřív byla divoká a vyznávala podobnou kulturu a styl oblékání jako její muž, ale jak sama říká, vyrostla z toho. To samé nyní čeká ze strany manžela. Ovšem marně. Míša má úplně stejný komplex jako každá ženská. Za každou cenu musí nutně někoho vychovávat a měnit. A nemáme děti, tak to padá na moji hlavu. Ale jednou si mě takhle našla, tak nechápu, proč bych se měl měnit. Já to pod ní taky nechci, aby chodila oblíkaná v tom, co já. I když by jí to slušelo. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, paní soudkyně. Já s návrhem absolutně nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Viktor se snaží nejít s proudem už od svých 15 let. Miluje takzvanou gotickou módu, horory a temnou metalovou hudbu. Jeho styl oblékání i jeho životní styl jde tedy ruku v ruce s těmito koníčky. Má pocit, že tím nijak svou ženu neomezuje a nechápe, proč po něm tedy neustále chce nějakou změnu. Jen chci mít doma normálního chlapa, který může vychovávat děti. Nic víc, nic míň. Tak nevím, proč Viktor to pořád nemůže pochopit a musí se oblékat jak nějaký Drákula. Když nám bylo 20, tak to bylo úplně něco jiného. No jasně, že prostě to bylo fajn. Ale teď, že dost starý na to, aby dostal rozum. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, má mandantka žije ve společné domácnosti s odpůrcem již 7 let. Před rokem svůj svazek stvrdili i manželským slibem. Má mandantka se domnívala, že tak společně učinili krok k rodinnému životu, po kterém velmi touží. Její manžel má ale zřejmě opačný názor a jako otec budoucí rodiny se nechová. Jeho styl oblékání i životní přesvědčení tvrdě naráží na hodnoty, které vyznává má mandantka. Navíc ji neustále obtěžuje depresivní hlasitou hudbou a dokonce spí v posteli, kterou si nechal vyrobit z rakve. Tím pádem jsou jejich lůžka oddělená a prakticky tak neexistuje intimní život. Z tohoto důvodu má mandantka žádá soud, aby jejich manželství bylo rozvedeno. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. Jaký je konkrétně životní styl vašeho muže a jak vám zasahuje do života? Paní soudkyně, tak se na ní stačí jen kouknout. Myslíte si, že tohle je normální? Že tohle je normální stav, aby tady takhle přišel? Jsme u soudu a ani není schopný se vhodně oblíct. Tak, paní navrhovatelko, ten životní styl a to, jakým způsobem se upravuje váš manžel, tedy pan odpůrce, to je jediným důvodem k rozvodu? Ne. Nám je 25 a myslím si, že už jsme dost staří na to, abychom mohli mít dítě. Vždyť to klidně můžeme. Pokud budu chtít mít vyděšený koktavý dítě, ano, zavolám mu k postýlce tatínka. Paní soudkyně, on se takhle oblíká i doma. A víte, jak vypadá výzdoba našeho bytu? Myslíte si, že máme krásné záclony, že máme sem tam nějaký keramický zvoneček? Ne. Černý zdi, černý záclony. Vypadá to tam jako v jeskyni. Vždyť tam člověk nemůže ani dejchat.
snažím se dostat k tomu, jestli mezi vámi jsou ještě nějaké jiné problémy, než to, že manžel zařídil váš byt tak, jak jste teď popsala, to, že se obléká, jak se obléká, to, že vyznává určitý životní styl. Můžete být nějak konkrétnější, prosím? Paní soudkyně, mi vadí všechno. Chci mít dítě a nechci mít vedle sebe puberťáka. Chci mít vedle sebe dospělého manžela. Dobře, paní navrhovatelko, jak to tedy bylo v době, kdy jste se s vaším mužem seznámili, v době, kdy jste spolu takzvaně začali chodit? No to nám bylo 15 a vlastně... On byl i v té době takový, jako je teď? Ano. A já taky jsem taková byla. Nicméně jsem byla ještě mladá a teď jsem dospěla. A každý v 15 má nějaký ten manýr. Takže můj životní styl a přesvědčení je pro tebe manýr. Tak použila bych i horší výraz, ale jsme u soudu. No jasně, jak není hned po tvém, tak je to manýr nebo kravina. Vy jste sdělila vašemu muži, že se vám již tento životní styl nelíbí, že byste to ráda přehodnotila. Hovořili jste spolu o tom, našli jste shodu v nějakém následném řešení? Shodu jsme nenašli, já jsem mu to říkala, bavili jsme se o tom, ale marně. Řekl mi, že mám smůlu a že se měnit nebude. Že jsem se to měla rozmyslet dřív, než jsem ho poznala. A to je tak snad logický, ne? Když budeš mít černý mobil, tak ho taky neukecáš, aby se nabarvil na růžovo. Jenom proto, že ti nebude už černá barva po roce po chuti. Ale já si s mobilem zakládat rodinu nechci. Paní navrhovatelko, jak tedy vypadá, musím položit tu otázku, váš intimní život? No od té doby, co si můj manžel pořídil rakev na spaní, s ním odmítám sdílet jednu postel, protože já v rakvi spát rozhodně nebudu. A jestli se mi ptáte přímo na to, kdy jsme naposledy měli sex, tak to vám řeknu přesně, to bylo, počkejte, tak asi před 3/4 rokem naposledy. No ale to je tvoje vina, když ty za mnou vůbec nezajdeš, jenom čekáš, jakou aktivitu vyvolám já a mě už to fakt nebaví. Víš co, buď úplně v pohodě, ty už totiž aktivní vůbec nemusíš být, já si poradím sama. Tak, dobře, děkuji, paní navrhovatelko, soudu to tedy prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant vyznává takzvaný God styl, což je styl oblékání, hudby i životního přesvědčení vyznávající převážně temné hodnoty. Takové zájmy měl už v momentě, kdy se s navrhovatelkou seznámil, protože se poznali na akci pro gotiky, tedy pro lidi s podobným životním stylem. Ačkoliv se navrhovatelka v průběhu let od tohoto stylu odklonila, můj mandant jí to nikdy neměl za zlé, ani jí její rozhodnutí nevyčítal. Ona naopak jemu ano. Dále uvádíme, že v manželství nejsou žádné zábrany k tomu, aby mohla vzniknout plnohodnotná rodina. Názory navrhovatelky se navíc v období posledního roku velmi řídí tím, co jí poradí její matka, což je znát i v tomto případě. Proto můj mandant požaduje zamítnutí návrhu v plném rozsahu. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak pane odpůrce, postavte se. Vy jste vyslechl celý návrh ze strany paní navrhovatelky. Nyní se ke všemu můžete vyjádřit. Paní soudkyně, já mám Míšu rád. Je to ta nejlepší ženská, jakou jsem kdy poznal. Prostě je perfektní a to ve všech ohledech. Ale na druhou stranu po mně snad nikdo nemůže chtít, abych popíral sám sebe. Jsem normální bytost, jo, stejně jako ona. Mám právo na vlastní názor a styl. Nijak ji neomezuju. Jí to úplně najednou hrozně vadí a tak si myslím, že svůj spor bychom měli řešit někde jinde a ne tady na soudu, pěkně mezi čtyřma očima. Dobře, vaše žena vám naznačila, že jí tento životní styl již obtěžuje, že jí to vadí. Vy se nesnažíte nalézt nějaké řešení, nějaký kompromis sám v sobě? A tak snažíme se, snažím se. Chodil jsem oblečený ještě víc, jak by ona řekla, výstředně. Měl jsem i barevné kontaktní čočky a tak. Barevné kontaktní čočky? Paní soudkyně, to byly bílé čočky, takže místo očích bylo totální bělmo. Fakt sexy chlap. Pokud budu chtít spát s mrtvolou, vezmu si lopatu a rýč a půjdu na hřbitov. Paní navrhovatelko, vy jste měla prostor, abyste se ke všemu vyjádřila. Teď prosím nechte hovořit pana odpůrce, ano? Tak, pane odpůrce, vy jste ochoten se vzdát vašeho manželství proto, abyste dál mohl udržet tento životní styl? Ptáte se dobře. Víte, kdyby se takhle ptala, ale alespoň občas moje žena, nemuseli bychom stát tady. Víte, tohle je moje identita. Vyrostl jsem na starých kazetách z horory. Hodně mě to ovlivnilo. Tudíž
mám potemnělou duši a snažím se to nějak vyjadřit i navenek. Pane odpůrce, mě nyní zajímá váš názor na to, že vaše žena touží po dítěti, touží založit rodinu. Jak jste reagoval na to, když vám vaše žena řekla, že by s vámi ráda měla rodinu? A tak to už jsme řešili před svatbou. Řekla, že chce svatbu a pak dítě. A shodli jsme se na tom, já jsem souhlasil, byl to skvělý nápad, dodneska si to myslím. Jo, jenom proto, protože ho chceš oblíkat do těch stejných hnusných hader, co máš ty na sobě. Jenom proto. Dokážete si představit, že držíte v ruce malé dítě a jste takto nalíčen? Proč ne? Co by na tom bylo špatného? Z vašeho pohledu možná nic, ale to dítě by se mohlo vylekat. To je váš názor. Jste... To ne. Není můj taky. Názor, to jsou i mé možná zkušenosti. Víte, co si malé dítě myslí? Tak nechci vás přesvědčovat o mých pohledech na situaci, jenom vám chci nastínit i nějaké další pohledy, které mohou existovat. Tak, pane odpůrce, mě zajímá, kde pracujete? Pracuju v jedné firmě na výrobu tramvají, jako operátor střídacího automatu. Je to přísměný provoz. Dělám dělníka. Děláte dělníka a také v práci chodíte takto oblečen? Ano, to chodí. Proto tam taky pracuju, abych mohl chodit takhle. No a to je přesně ono, tady tohle. Nejsi schopný si najít ani normální práci jenom proto, abys mohl nosit ten svůj mundur Vlada na pechovače. Ježiš, prosím tě, tak mám práci, vydělávám si slušný peníze, živím tě, tak co ti vadí? Vadí mi třeba to, že jsem celé noci sama doma. Bojím se tam, chápeš to? V zámku hruzu na pouti. Tak, pane odpůrce, pokud jsem to dobře pochopila, vy jste si našel tuto práci hlavně z toho důvodu, abyste tam mohl takto chodit oblečen, ano? Ano, to je ten důvod. Víte, já mám vysokou školu. Vystudoval jsem marketing. Mohl bych dělat i lepší práci, ale nechci. Nechci chodit do kanclu a v obleku a dělat, že jsem někdo jiný. No, protože ty chceš nosit ten svůj mundur, to je celé. Je. Vaše žena by ráda založila rodinu a dle všeho by ráda udržela určitý standard. Máte pocit, že dobře uživíte ještě tedy nenarozené dítě? Ale já mám slušný plat. Jo, tak jaké uživíte? Myslíte peníze jenom? Máte třísměnný provoz, to je složité pro chod rodiny. Je to složité, ale tak jsme dva. Jo, někteří rodiče vychovávají sami dítě, jo? My jsme na to dva. Dobře, v pořádku. Děkuji, pane odpůrce, soudu to prozatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte doplňující otázky k panu odpůrci? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, už jsme se dozvěděli, že jste si nechal zhotovit postel z rakve. To je v skutku netradiční lože. Nicméně, můžete nám říci, jak se například stravujete? Na co se mě to ptáte, prosím vás? No, zcela jednoduchá otázka, na kterou očekávám jednoduchou odpověď. No dobrá, ale nechápu, proč mám mít u soudu i svůj jídelníček. Ale jestli chcete, tak fajn, tak snažím se jíst hlavně červené maso. No, chutná mi. A vaříte si sám, nebo vám vaří vaše žena? Vždycky si vařím sám. Vaříte? Vy jste řekl, že převážně jíte červené maso. Jste ale zapomněl říct, že se jedná o maso syrové. A víte, že se toto maso hnusí vaší manželce? Vím. Tak mi vysvětlete, jak tedy u vás doma třeba stolujete, když víte, že se syrové maso vaší ženě hnusí, že ho nesnáší a odmítá s vámi sedět u jednoho stolu. Tak jak u vás probíhá stolování? Tak snad si každý můžeme dělat svoje jídlo, ne? No jistě, ale do normálního manželského života patří i takové klasické normální manželské rituály, jako je například společné stolování, nebo je to také společné lože. Jinými slovy se tomu říká manželské lože, aby to bylo jednodušší pro ty, co to zcela nechápou. No, to vy ale nemáte, protože nejste schopen udělat žádný kompromis. Pojďme dál. Zajímá mě, jakým způsobem se staráte o svou hygienu? Děkuji, si se meju. Se mě vážně chcete ptát na tohle? No dobrá, já vám odpovím. Meju se, co si o mě myslíte, že jsem prase? Tak, pane odpůrce, v tuto chvíli do toho vstoupím. Jste v jednací síni, nejste na pohřebišti a budete s paní právní zástupkyní hovořit slušně a k celému jednání budete přistupovat seriózně. Já vás požádám tak, jako ostatní lidé. Rozumím. Děkuji, paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji, pane odpůrce, mě úplně jedno, jestli se myjete nebo ne, to je čistě vaše věc. Mě spíše zajímá informace ohledně vašeho parfému, který jste se nedávno pořídil. Mohl byste nám říci, jak ten parfém voní? No to vám povím rád. Voní skvěle, proto jsem si ho koupil. Chcete ho taky? Můžu vám poslat odkaz na stránky.
Ale upozorňuji vás, není zrovna levný. No, to jste moc hodný, pane odpůrce, že mi chcete doporučit parfém, který sám užíváte, ale já si myslím, že není o co stát. Váš parfém se jmenuje Hřbitovní hlína a voní asi stejně tak, jak se jmenuje. Je to tak? Tak každému voním něco. Mně zase nevoní přefintěný německý parfémy, který mi připomínají obtloustlýho Němce v kamionu v pěkné chvilce s pracovnicí escort servisu. No, dle mého názoru a skromně si troufám říci, že i dle názoru většiny normálních lidí pořízení parfému je zcela v dikci toho vonět svému protějšku, svému partnerovi. A vy si myslíte, že když budete vonět jako tlející maso, že svou ženu tím přitahujete? Nevoním se s tím až tak často. Stačí, když se s tím nastříkáš jednou za měsíc a u nás to voní jako v krematoriu. Pane odpůrce, je vážně zajímavé, že vy se snažíte udržet tento svazek, když u vás evidentně nefungují vůbec samotné základy partnerského zdravého vztahu. Vy jste neustále v práci, nejste doma. Oblíkáte se tak, jak se oblíkáte, nemůžete svou manželku vzít ani do společnosti. Nestolujete spolu, nezdílíte spolu lože, takže žádný intimní život tam není. Voníte se naprosto nevhodným parfémem, který vaši ženu spíše odpuzuje, než přitahuje. Takže mi řekněte, proč chcete v tomto svazku setrvat? Protože mně se zdá, že už evidentně ani neexistuje. Ale existuje. Já svou ženu miluju, proto s ní chci zůstat. Dobře, milujete. Co to ve vašem případě znamená? Co si pod tím máme představit? Jak se mě na tohle chcete ptát, tak láska to je snad niterný pocit. Ten nemusí mít vysvětlení. No, možná to stačí vám, ale má mandantka má na to jiný názor. Já vám děkuji, nemám více otázek na pana odpůrce. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrce, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, možná by bylo dobré tady ještě jednou zopakovat to, že vy tenhle životní styl vyznáváte už od nějakých vašich 15 let. Je to tak? Ano. A tedy v podstatě už od doby, kdy jste se seznámil s paní navrhovatelkou. Mě zajímá, kdy na vás začala apelovat, abyste najednou změnil tenhle životní styl? No, to bylo krátce po svatbě. Ale nejprve to bylo takové jemné. Ale několik měsíců po svatbě to už začala naplno. A kde to skončilo? Skončilo to tady, u soudu. Takže to znamená, že ona do té svatby vlastně jí to nevadilo? Ne takhle, rozhodně ne takhle. A jak si vysvětlujete to, že najednou po svatbě se takhle obrátila a začalo jí to vadit? No to vím úplně jasně. Kvůli její matce. Kvůli tomu to je. Přestaň, ti říkám, nezatahuj tady do toho moji maminku. No, mojí maminku do toho nezatahuj, no to je krásné. No, to je samé, maminko tady, maminko tam, a co by nepověděla maminka, jako by nebylo, prosím tě. Obhajuj kdyby sebe svými argumenty a nehazej špínu na moji mámu. To nejde jinak. Teď ty bys nejradši bydlela u ní doma a držela se jí za sukni. Pane odpůrce, můžete nám prosím tuhle vaši domněnku nějakým způsobem ozřejmit, proč si tedy myslíte, že právě matka navrhovatelky zasahuje do vašeho vztahu? To můžu. Víte, od té doby, co jsme se vzali, a její máma nám furt mluví do života, jo, a Míša, mamka jí něco poví a ona to hned musí splnit a když se nějak rozhodne a mamka jí do toho něco poví, ona se rozhodne úplně jinak. Jednou jsme si takhle chtěli pořídit psa. Míša se tak rozhodla. Už ho objednávala v jedné chovné stanici od jedné paní. No a jak to dopadlo? Druhý den si Míša řekla, že už psa nechce. Proč? Protože jí mamka jí poradila, že toho psa vlastně jako mít doma nemůžeme. A kdo pak volal tý paní a omlouval se? Já. A takhle je to furt se vším, se vším. No ty chudinko. Pane odpůrce, a tomu tak bylo vždycky, že matka navrhovatelky takhle zasahovala do vašeho vztahu, anebo je to jenom nějak v poslední době? Od začátku našeho vztahu pro Míši mamku jsem nebyl nikdy dost dobrý. Ona by chtěla mít nějakého miliardáře, který hraje golf a oblíká se jako z modního časopisu. A to já nejsem. Dokonce jednoho takového brouka pitlíka i vybrala. Ty jsi tak trapnej, to není, to je neskutečný. Já jsem trapnej? Se podívej na sebe, se neslyšíš? Slyším, ale slyším i tebe a to je mnohem horší. A to mi věř. Pane odpůrce, vy jste tady teda popsal nějakou situaci s pejskem, kterého si vaše žena vybrala, matka jí ho vymluvila. Znamená to, že je navrhovatelka nerozhodná osoba? No to si pište, že je nerozhodná. Její máma rozhoduje o všem. Když jsme se brali, mluvila do výzdoby a do všeho. Rovnou se všechno mohl domlouvat s její mámou. Rovnou, vyšlo by to nejlevnějc. Kdybys měl pořádnou práci, tak by ti nemuselo být líto těch peněz a taky prostě bychom měli mnohem lepší svatbu, že jo? Opakuju, živím tě, tak co ti vadí? To, že nejsi doma, už jsem to říkala. V zámku Hrůzy. Super, fakt, takový život chceš.
jenom celý den ve tmě. Ano, paní navrhovatelko, tohle jste tady už říkala, nechte nás prosím teda mě vést výslech dál. Pane odpůrce, jelikože tedy vaše žena velice nerozhodná, vy jste teda popsal nějaké životní situace, můžeme se domnívat, že se tahle situace opakuje opět i tady u tohoto rozvodu? No, tím jsem si jist. Jistě. Víte, já bych nebojoval o vztah, který nefunguje. Když to nejde, tak s tím nic nenaděláte. Jo, ale to bych nesměl znát svoji ženu. Víte, ona se se mnou dneska rozvede a zítra zjistí, že to tak vůbec nechtěla. Co ty můžeš vědět, co já zítra budu vědět nebo nevědět? Co si budu myslet? Teď ty mě vůbec ani neznáš, nejsi se mnou ani minutu skoro. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. Já už jsem vás jednou upozorňovala na to, abyste nepřerušovala výslech, že jste měla prostor, abyste se mohla vyjádřit. Teď jste vyrušila už po několikáté, několikrát se vás nezastavovala, protože mě zajímaly i trošku věci, které jste si řekli. Nicméně teď vám dám upozornění, že pokud takto budete pokračovat, tak dostanete pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Rozuměli jsme si? Ano. Můžete se posadit, paní právní zástupkyně? Můžete pokračovat. Děkuji, já už nemám další otázky na svého mandanta, protože si myslím, že jsme jasně prokázali, že matka navrhovatelky má na veškeré rozhodnutí navrhovatelky velký vliv a navíc, že je navrhovatelka opravdu nerozhodná osoba, proto je dost možné, že například zítra už absolutně se nebude chtít rozvádět a proto by bylo nejlepší tenhle návrh protistrany zamítnout, protože já myslím, že navrhovatelka si tohle rozhodnutí absolutně nepromyslela a zítra se rozvádět nebude chtít. Děkuji. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Paní navrhovatelce, máte nějaké otázky? Ano, ráda bych položila několik otázek. Tak se postavte, ano. Paní navrhovatelko, tak já budu tematicky pokračovat. Je pravda, že má vaše matka na vaše rozhodnutí opravdu velký vliv? Je to samozřejmě nesmysl. Můj manžel už neměl lepší argumenty, proto do toho zatahuje moji matku. Počkejte, ale on tady už naznačil například, že vaše matka velice mluvila do vaší svatby a potvrzuje to například i to, že vy jste svatební výzdobu změnila pouhé 3 dny před svatbou, protože vám vaše matka řekla, že modrá barva přináší smůlu. Nebo to není pravda? To je pravda, ale já na tom nevidím nic špatného, proč si nemůžu nechat poradit od matky, když jsem její dcera. Můžeš si nechat poradit, ale nesmí za tebe rozhodovat. Paní navrhovatelka, není snad pravda, že jste si od vaší matky nechala radit, i například, když jste před 3 měsíci kupovali automobil? A to je pravda, protože koupit si auto není jen tak, je to drahá záležitost. Ale samozřejmě, že to nekonečné rozhodnutí udělám já. No, to úplně nevypadá, že jste konečné rozhodnutí udělala vy, jelikož jste si s mým mandantem rezervovali auto, které vám sestavili na zakázku, zaplatili jste zálohu 100 000 korun, ale vaše matka vám řekla, že by bylo lepší koupit si ojetinu a tak jste si nakonec na přání vaší matky koupili 15 let staré auto. To trošičku odporuje tomu, co tady tvrdíte. Ano, protože jak jsem říkala, není to levná záležitost. Nechala jsem se poradit, konzultovala jsem to a maminka mi vysvětlila, že nové auto je to stejné jako ojeté auto a tudíž jsem ještě ušetřila peníze. Ušetřila peníze? No to trošičku odporuje vašemu tvrzení, protože vy jste zaplatili zálohu 100 000 korun za sestavení nového auta, ale bohužel ta záloha nebyla vratná. Takže vy jste, tak říkajíc, vyhodili 100 000 korun do kanálu, protože vám vaše matka poradila, ať si koupíte starou ojetinu. A já tedy nejsem žádný odborník na spoření, ale myslím si, že každému laikovi dojde, že tohle opravdu nebylo spořivé řešení. Takže nás tady nadále budete přesvědčovat, že vaše matka nemá vliv na vaše rozhodnutí? Chci říct, že jestli má matka má na mě vliv nebo ne, tak vám do toho nic není. A kdyby můj manžel se mnou trávil více času, tak bych nemusela vést dlouhé debaty s mou matkou. Paní navrhovatelko, máte pravdu, mě do toho opravdu nic není, ale já tady obhajuju mého mandanta a toho to velice trápí, takže se vás zeptám na rovinu. Poradila vám vaše matka, abyste se s panem odpůrcem rozvedla? Jelikož jsem matka s dcerou, tak jsem o tom s mojí matkou diskutovala a bavili jsme se. Ale konečné rozhodnutí udělala jsem já. Já věřím, že si ještě osvětlíme, kde je skutečná pravda, ale to, co tady tvrdíte, mi jako pravda nevyznívá. Děkuji, vážený soude, nemám další otázky na paní navrhovatelku. Děkuji.
Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, zaznělo tu, že vás styl vašeho manžela obtěžuje, řekněme, na běžné úrovni životní. Můžete nám říct, máte ještě, co se jeho stylu týče, nějaké další jiné vážnější zkušenosti s ním, třeba na emocionální úrovni? Mám. Máme pár kamarádů a ti se s námi přestali vídat, protože si myslí, že můj manžel je satanista. Vy samý pitomci, prosím tě. Takže úplně jedno, co já mám na sobě. Víš, proč se s náma nebaví? Protože jsou to namyšlený idioti. Tak, pane odpůrce, postavte se. Abyste dobře pochopil, kde se nacházíte a že takto se vyjadřovat nebudete, tak vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji. Jak to tedy bylo s vašimi přáteli, kteří se s vámi přestali stýkat? Mám kamarádku Marii, s kterou jsme velmi dobré kamarádky, a ta mi řekla, že už k nám nebude jezdit z toho důvodu, že se u nás necítí dobře. Mm-hmm. A nejhorší je to, že já už se u nás taky necítím dobře. Já se jí vůbec nedivím. Dobře, takže to je jedna ze zkušeností, která je způsobena stylem pana odpůrce. Můžete nám říct nějaké další? Další třeba, co se stalo, můj manžel mě kdysi třeba za mnou přišel do práce za mnou. A teď já pracuju na oddělení, teda pracuju s oblečením a pracuju v oddělení s dětmi. A můj manžel mě přišel vyzvednout a byly tam ty děti a jedno dítě se tak polekalo, že nemohlo ani popadnout dechu. A zrovna to bylo dítě naší jedné významné zákaznice a já jsem dostala upomínku a můj manžel dostal zákaz k nám chodit do práce a když ho uvidí, tak ho musí okamžitě vyvést. Neskutečně se za něj stydím. Teď se je furt dokola tohleto. To dítě se vůbec nebálo mě, bálo se tý svojí mámy. Viděla si, jak vypadá, jako ropucha. Okej. Možná takhle vypadá, ale umí se oblíkat. Za to ty třeba si kus chlapa, ale nejde to vidět přes ty hnusný hadry. No já si myslím, že je celá zjevné, že jsme teď prokázali, že životní styl pana odpůrce silně narušuje osobnost mé mandantky a proto je rozvod zcela na místě. Děkuji, nemám více otázek na svou mandantku. Děkuji. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Janu Královou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? No, Míša je moje dcera a Viktor je můj zať, bohužel. No, vy jste nám tady chyběla. Tak, pane odpůrce, postavte se. Už jste jednu pokutu dostal, já vám mohu udělit pokutu opakovaně, ano? Rozumím. Můžete se posadit. Tak, paní svědkyně, jak nahlížíte na manželství vaší dcery a vašeho zetě? Mám k tomu vůbec něco říkat? Moje dcera podle mě k sobě potřebuje chlapa, který je dospělý, který se postará o rodinu, samozřejmě oni taky. Ale tohleto, ten člověk, to není chlap, to je nějaký přerostlý dítě, který zapomnělo, že skončil maškarní ples. To prostě není normální. Normální není, aby se matka pletla do manželství svojí dcery. No, někdo to udělat musí, když ty pořád někde lítáš a sám to nevidíš. Asi někde saješ krev, nebo co já vím. Víte, paní soudkyně, já bych se ani nedivila, kdyby byl mojí dceři nevěrnej. Ale prosím vás, kde jste to vyčetla? V horoskopu nebo kde? Já Ježí baba nejsem, na rozdíl od tebe. Tak, paní svědkyně, co vás vede k domněnce, že pan odpůrce je paní navrhovatelce nevěrný? On jí asi není nevěrný a asi ani nemůže. No, teď se na něj podívejte, kdo by ho asi chtěl. A to je k smíchu tohle. Pane odpůrce, mě opravdu těší, že se bavíte, ale opravdu znovu upozorňuji, jste v jednací síni. Omlouváme se. V pořádku. Paní svědkyně, paní navrhovatelka s panem odpůrcem se znají velmi dlouhou dobu, v podstatě na to, jak jsou mladí. Takzvaně spolu chodí od 15 let, je to tak? Ano. Co jste si poprvé myslela, když vám vlastně vaše dcera přivedla pana odpůrce domů? Vyznávali oba ten stejný styl? No, já jsem si myslela, že mě omyl. Víte, já jsem taky viděla pár hororů, paní soudkyně, ale jenom na DVD. Ale když tohle přišlo k nám domů, já jsem myslela, že je někde nějaká skrytá kamera, ale nebyla. Bohužel to byla skutečnost. Víte, ono v té době Míše taky tak trochu strašilo ve věži a oblíkala se podobně jako on, ale nicméně bylo to spíš takový roztrhaný věci a tak. Já jsem to brala jako puberťácký rozmar, no ale on vypadal jako upír už od začátku.
Tak my jsme slyšeli v předchozím výslechu, že se svou dcerou, tedy v jejich domácnosti pravděpodobně, trávíte docela dost času. To znamená, že z toho vyplývá, že máte na její úsudek a na její názor dost značný vliv. Je to tak? No tak jsem máma, jsem starší, mám víc životních zkušeností a ráda je předám. No a když vidím, že dělá nějakou blbost, tak jí to řeknu, no ale to je snad normální, ne? Otázkou je, jak dalece ovlivňovat názory mladých lidí. Paní svědkyně, jak vidíte manželství obou zúčastněných stran v tuto chvíli, v současnosti? No, mám oči. Tak vidím, když něco nefunguje. A podle mě se nemají rádi, jenom si to namlouvají. Míša už to naštěstí pochopila, no a Viktor to časem taky pochopí. Podle mě to jejich manželství už dávno neexistuje. Jenom si to prostě oba nechtějí přiznat. Co vás k tomu názoru vede? No, já se svojí dcerou dost týkám. Máme dobrý vztah, jsme v podstatě jako kamarádky. A ona mi všechno říká. No a taky mi třeba řekla, že už spolu dlouho neměli sex. No, co je to za manželství, kde se dva, kteří se mají rádi, k sobě ani nepřitulí? No, kdo by se taky chtěl přitulit k mrtvole, že jo? Sama jste mrtvola, no, prosím vás. Přestaň, neurážej moji maminku. Budu si urážet, koho chci. Podívej se na ní. Teď, co máme za problém? Ona je náš problém. Přestaň, ty takhle si mě poznala, takhle si mě poznala, takhle už jsem vypadal. A nijak ti to nevadilo. A sex spolu máme, tak co nám do toho mluvíte? No takhle, kdo chce kam, pomozme mu tam. Když chceš být pan temnot, buď sám, najdi si nějakou kryptu na hřbitově, pronajmi si ji. Úplně klidně, ale pokud chceš být manžel, tak musíš být trošku odpovědný. Prostě to, co s tebou prožíváme a zažíváme, to je hrozný. Si říkám vždycky, když nám jedete očumovat. Tak paní navrhovatelka nám dost jasně popsala, jak vypadá jejich domácnost, jejich byt. Vy trávíte v tomto prostoru docela dost času. Co si o tom myslíte za prvé a za druhé, snažíte se to tam nějak upravit, aby to tam vypadalo trochu jinak? No, máte pravdu. Jak říká ten komediant, já jezdím tam někdy i na díl. A my se s dcerou prostě snažíme ten byt trošičku udělat světlejší, vylepšit ho. No ale stejně to k ničemu není. Jakmile odjedu, tak to je ten havran. To všechno zase předělá na černo. Dobře. Co mám dělat? Děkuji, paní svědkyně. Soudu to prozatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně. Můžete začít s výslechem. Děkuji, paní svědkyně. Jak byste popsala chování odpůrce v době, kdy se nacházíte u nich doma? No, je to příšerný. Přijde domů z práce, nebaví se, sedne k počítači a pouští si ty své decibely. A to byste měla slyšet. Jestli nějak zní očistec, no tak je to přesně jako ta jeho hudba. No a je pravda, že třeba přesně na tohleto si stěžovali i sousedé vaší dceři, která je majitelkou bytu a dokonce jí oznámili, že na ní podají žalobu přesně za tohle? No, máte pravdu a to je to nejhorší. On je to totiž starý dům, žijí tam převážně starší lidé a na ty je třeba brát určitý ohled. Když tam zrovna nejsou slyšet takový ty satanovy vzdechy, tak on vyjde ven a sousedy divně klakne Pepka. Mně se taky nelíbí, jak sousedi chodí oblíkaný. Říkám, no, já jim něco. No a tuhle se mě dokonce jedna stará paní z baráku ptala, jestli se k mojí dceři náhodou nenastěhoval sám ďábel. No a co já jí mám potom říkat, to je strašná ostuda. Takže se dá říci, že chování pana odpůrce je konfliktní a přivádí vaši rodinu do problémů? No, to jste vystihla přesně. Víte, kdyby si moje dcera vzala Stanislava, který ji chtěl ještě tady před odpůrcem, tak byla dneska spokojená. No, ale prostě byla to mladá láska, jeho mladá láska. No a kdo jsme se někdy v životě nezamilovali do někoho, kdo nebyl zrovna Romeo. Ale většinou tyhle lásky skončily a to bylo dobře. No a tady je tomu hold potřeba trošku pomoct. Paní svědkyně, je pravda, že váš manžel se s rodinou vaší dcery nestýká? Ano, máte pravdu, opravdu se s vámi nestýkám. Víte, můj manžel je silně věřící člověk. Míšu má rád, ale Viktora přijmout nemůže. Manžel dokonce studoval teologii a prostě nemůže akceptovat, aby byl v rodině někdo, kdo má na krku prostě kříž pověšený obráceně. Já si myslím, že z výpovědi je zcela jasné, že manželství je rozvráceno. Nemám další otázky na svědkyni. Děkuji.
Děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, mě zaujalo, co jste řekla před chvílí, že kdyby si byla vaše dcera vzala Stanislava, můžete nám říct, kdo je Stanislav? No, víte, Stanislav je normální, příjemný mladý muž, který podniká, je úspěšný. Byl to spolužák mé dcery už na střední škole. No a chtěl ji. Jenomže moje dcera, no, promiňte, zhlédla se v těch samých hovadinách, co tady Viktor, no a takže se nakonec nabrnkla jeho. A tedy ten Stanislav má pořád zájem o vaši dceru? Ano, a to je to nejlepší. Stanislav má Míšu pořád rád, a takže ten jeho návrh je pořád na stole. Počkejte, a nemůže to být náhodou tak, že vy se snažíte ovlivnit vaši dceru, aby se rozvedla, protože byste byla nejradši, kdyby se teda byla vdala za toho Stanislava? V podstatě jste sama řekla, že byste byla ráda. Já se svoji dceru nesnažím ovlivnit. Já jenom říkám svůj názor a ona se musí rozhodnout, co udělá se svým životem sama. No, říkáte i svůj názor, ale vaše názory jsou opravdu dost jednostranné a vaše dcera se vás nějakým způsobem snaží potěšit, snaží se vám víc vstříc, aby vám udělala radost, protože je to konec konců vaše dcera. Ale já si myslím, že tady v tomhletom případě jsou vaši velkou motivací peníze toho zmíněného pana Stanislava. Já jsem o penězích nic neřekla. No tak nic se neřekla, ale myslím, že každý průměrně inteligentní člověk si dá dohromady, že je pro vás mnohem rentabilnější úspěšný podnikatel, jakým Stanislav je, než mladý, manuálně pracující muž, a že by to pro vás byla lepší partie, teda pro vaši dceru, kdo ví, možná i pro vás. A tak se vaši dceru snažíte ovlivnit, tím pádem absolutně nemůžeme považovat váš výslech za relevantní, protože tohle je pouze vaše přání. Vy chcete, aby se vaše dcera rozvedla, vdala se za někoho jiného. Ale uvědomte si, že tady nejsme ve středověku, tady jsme ve 21. století, takže tohleto jednání vám rozhodně neprojde. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Martina Slepičku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak, Viktor je můj bratr a Míša je moje švagrová. Pane svědku, jak vidíte problémy, které mezi sebou mají? Tak já si myslím, že krize může proběhnout v každém manželství. A tohle z toho je jedna z nich. Já si myslím, že by se z toho měli vyspat a potom si pořádně promluvit. Jestli jsem neslyšel o tom, že by se někdo rozváděl kvůli tomu, jak se oblíká. Věřte tomu, i toto se děje, ano. Pane svědku, vy jste s paní navrhovatelkou a s panem odpůrcem v nějakém častějším kontaktu? To se nedá říct tak přesně. S bráchou máme dobrý vztah. Občas zajdeme na pivo nebo si dáme pivo u nich doma. I Míša je fajn, taky s ní rád pokecám, ale toho času nemám pořád moc, mám taky svůj život. Pane svědku, vy jste slyšel někdy od svého bratra, že má nějaké problémy či starosti s maminkou paní navrhovatelky? No tak Míši máma, to je kapitola sama pro sebe. Určitě to není zlá ženská, jen si myslím, že občas moc mluví. Ještě ty s tím začínej, prosím. Já sedím tady, panáčku, jestli ses nevšiml. Vás si nelze nevšimnout. Ten váš parfém je cítit odsud až na zastávku autobusu hlavního vchodu. Tak mi bylo jasné, že se tady potkáme. Tak kroč slovník, mladej. Sama se kroďte, měla jste slovo. Nechte mluvit mýho bráchu. Tak požádám všechny, aby nechali mluvit pana svědka a nepřerušovali žádný z následujících výslechů, ano? Tak, paní právní zástupkyně odpůrce, navrhla jste předvolání svědka. Můžete začít s výslechem. Já vám děkuji, pane svědku, pro tuto chvíli. Pane svědku, už tady několikrát zaznělo, že pan odpůrce není způsobilý vychovávat děti, že by se ho dokonce snad vlastní děti báli, řekla paní navrhovatelka, nebo že nějaké dokonce konkrétní dítě se ho bálo. A vy jste přeci jen jeho bratr, takže mě by zajímalo, co si o tom myslíte vy. Tak samozřejmě, že můj brácha má poněkud ujetý styl, ale já si myslím, že, nebo vlastně nechápu, proč v tom pořád jede a co se mu na tom líbí. Ale na druhou stranu, když tím nikomu neobližuje, tak proč by takhle nemohl chodit oblíkanej? A
To, že péči o děti zvládá, to můj bratr dokazuje již několik let. A můžete nám prosím sdělit, co vás vede k tomu přesvědčení, že péči o děti zvládá? Tak můj bratr již několik let dochází do nemocnice na dětské oddělení jakožto zábavný klaun. Dělá to zcela... Myslíte zdravotního, dětského zdravotního klauna? Ano. Mm-hmm. Dělá to zcela bez nároku na honorář, jen kvůli tomu, aby těm dětem přinesl alespoň trošku smíchu. To je velice zajímavá a důležitá informace, takže dobře, že jste to řekl. Můžete být konkrétnější, co se týká této jeho činnosti? Doktoři řekli, že když můj bratr začal chodit do té nemocnice za těmi dětmi, takže několika z nich se výrazně přilepšilo. A můžu vám říct si příklad malého Honzíka, který trpěl velkými depresemi. Bylo mu asi 8 let. Můj bratr v té nemocnici přespával. Je to asi tak rok. Od té doby se Honzík výrazně zlepšil a začal bojovat. A od té doby prostě se mu vrátil smích, vrátila se mu chuť žít prostě. Od té doby prostě už běhá s dětmi venku. Prostě doktoři řekli, že je to díky němu, že on tam chodí. To je opravdu krásný příběh a je to dobré, že to slyšíme, protože zatím tady byl pan odpůrce vykreslen pouze jako nějaký absolutně bezcharakterní tvor, ani ne člověk. Můžete nám prosím říct, kolik času tráví v oné nemocnici? Tak je to skoro každou volnou minutu, kterou má. Ano, víc než doma. Nechomluvím. Víte, on má ty děti rád, ale je to hrozné, protože některé ty děti prostě někdy se stane, že prostě zemřou a já nechápu prostě, jak to dělá, ale na druhou stranu zase je špatně to, že prostě tráví doma hrozně málo času a to prostě jeho manželství prostě nepřispívá. Ale zase prostě si myslím, že je dobře, že to dělá. No to rozhodně, protože přináší těm dětem jakousi naději a v podstatě v souvislosti s tímhle je absolutní malicherností to, že tady vůbec někdo řeší jeho styl oblékání. Když si to takhle poukážeme na to, jaký krásný lidský charakter má, vy víte, proč váš bratr nemá vlastní děti, když je má tak rád? Víte, to je docela choulostivé téma, když jsme tady u soudu, ale fakt je takový, že můj bratr ani jeho manželka děti mít nemohou. Přestaň, prosím tě, co ty o tom můžeš vědět? Já vím, že je to pro vás asi nepříjemné o tom mluvit, ale přeci jen zkuste to. Tak víte, já pracuji v nemocnici na reprodukčním oddělení jako laborant a můj bratr, jeho manželka, když se tenkrát snažili o dítě, ale bezvýsledně, tak u nás byli na testech plodnosti. Samozřejmě ty testy trvají hrozně dlouho, doběhly až tento týden. A můj bratr ani jeho manželka o tom ještě nevědí. No to ti tak budu určitě věřit. Jsi něco vymyslel, to je tak ubohé, aby si star tohle vymýšlel tady? Pane svědku, můžete nám prosím sdělit, jak je to tedy s plodností manželů? Bohužel můžu. Pravda je taková, že děti nemůžou mít ani jeden z nich. Ty testy, které u nás dělali, tak jsme je dělali 3x. Ty testy mám tady sebou. Prostě jediná jejich šance je, že budou dítě adoptovat. Ale zase druhý fakt je takový, že Míša prostě se bez toho dítěte neobejde. Už má prostě svůj věk, chtěla by to děcko mít. A bohužel se domnívá, že když si najde jiného partnera, takže se jí to podaří. Jenomže fakt je takový, že ona ty děti prostě mít nemůže. Co si vymýšlíš? Že je to v nás obou. Vážený soude, my tohle považujeme za velice důležitý důkaz. Mohla bych prosím tyhle výsledky testů krátkou cestou doručit soudu? Ano, prosím. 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 Děkuji. Ano, bude založeno jako listinný důkaz. Děkuji. Děkuji.
Paní právní zástupkyně, máte nějaké další otázky? Vážený soude, další otázky nemám. Já myslím, že jsme jasně prokázali, jaká je motivace paní navrhovatelky, že je to tedy na jednu stranu i to, že je velice silně ovlivněna svou matkou, ale na druhou stranu jsou to i problémy s plodností, ale to je záležitost, na které se dá pracovat. Takže tady nejde o nějaký životní styl, který vyznává můj mandant, ale o tenhle ten problém, který paní navrhovatelku zjevně trápí už delší dobu. A já myslím, že když na tom budou pracovat, tak je jako, že mezi nima láska, tak se to dá vyřešit. Dobře, děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkovi? No mám, děkuji. Pane svědku, když pomineme fakta o plodnosti, které jste ostatně doručil až teď, a vrátíme se k těm prvotním důvodům pro rozvod. Vy se skutečně domníváte, že s vaším bratrem se dá normálně žít i přes jeho styl oblékání, životní styl, přes jeho záliby? Ano, samozřejmě. Můj bratr je naprosto normální. Jo, má svoje mouchy, ale nemyslím si, že je to něco vážného. Mm-hmm. A není to náhodou tak, že vy ke svému bratrovi vzhlížíte jakožto k rebelovi, kterým jste vy sám nikdy nemohl být? Přece jenom máte vystudovanou medicínu, pracujete v prostředí nemocnice, tam úplně ten prostor pro sebevyjádření není, že? Tak je pravda, že já mám bráchu hodně rád, ale nevzhlížím k němu. Je to jeho věc a já mám svůj životní styl. A já si myslím, že se mýlíte, pane svědku. Nemám více otázek na svědka, děkuji. Děkuji. Děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, ne, nemáme. A z vaší strany, ne? Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, v průběhu jednání se nám podařilo jednoznačně dokázat, že soužití s odpůrcem je dále nemožné. Má mandantka na svém návrhu trvá a žádáme soud, aby našemu návrhu na rozvod vyhověl. Děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně, váš závěrečný návrh? Vážený soude, během jednání se nám podařilo dokázat, že rozhodnutí k rozvodu je na straně navrhovatelky, ovlivněno jak její matkou, tak i nemožností otěhotnit. Právě poslední zmíněný aspekt dovedl navrhovatelku k mylnému přesvědčení vyzkoušet jiného muže, se kterým by chtěla splodit dítě. Soudu jsme ovšem dokázali, že to není možné. Žádáme tedy, aby soud návrh zamítl v plném rozsahu. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy stále trváte na svém návrhu? Ano. Pokud to takhle zůstane a Viktor se nezmění, tak já takhle dál nemůžu pokračovat. Viktore, mám tě ráda, ale takhle dál ne. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Vy nadále s návrhem paní navrhovatelky nesouhlasíte, ano? Ano, nesouhlasím. Víte, jak to tady tak poslouchám, říkám si, že někdy člověk musí udělat nějaký ten ústupek. A byť s tím nesouhlasím, tak pro tebe to udělám. Miluju tě. A udělám všechno pro to, aby jsme se nemuseli rozvést. No, tak. Dobře, tedy, pane odpůrce, děkuji vám. Můžete se posadit. Soud má již dostatek důkazů k tomu, aby rozhodl. Soud rozhodne. Překvapilo mě, jak Viktor zareagoval. Tady můžeme fakt vidět, že je to skvělý chlap. Takovej, do kterého jsem se zamilovala. To je přesně on. Třeba si to dítě adoptujem. To bych si fakt přála. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Michaely Slepičkové proti odpůrci Viktoru Slepičkovi o návrhu na rozvod manželství soud rozhodl následovně. Soud návrh na rozvod odkládá. Vyslechněte si krátké odůvodnění.
Jednání prokázalo, že citové vazby mezi manželi jsou stále na velmi silné úrovni a že za rozkol v manželství mohou pře, které je možné vyřešit i mimo soudní. Manžel. Hold, kdo chce kam.